tak nejvíc od toho slibuju to, že budu herně vytížený, což jsem v posledním půlroce moc nebyl, takže asi to nejvíc očekávám. Měl jsem nastal jiné varianty, ale Dukla pro mě byla jednoznačná volba, už jenom co se týče toho, že Dukla je v Praze, což pro mě je úplně ideální, a navíc i to, jaký jméno Dukla má, a věřím, že Dukla patří do první ligy, takže věřím, že tady ty podmínky pro mě budou úplně ideální. Určitě jsem se sem těšil a cítím se tady naprosto skvěle, nic mi tady vlastně nechybí. Tak určitě ty cíle jsou jednoznačné, a to porvat se o to, aby jsme hráli o postup do první ligy. Samozřejmě víme, že to nebude lehký, ale chceme být v té top trojce a pokusit se postoupit do ligy zpátky. Tak samozřejmě je to podobně jak u hráčů, u nás, u golmanů, samozřejmě tolik neběháme, ale ve fázi té přípravy, hlavně teda na začátku, tak samozřejmě taky máme nějaké cvičení, které jsou víc fyzicky náročné, než tomu bývá obvykle v sezóně.